dobré ráno, jenom rychlé pozdravení, můj make-up, akorát jsem si včera dávala samoopalovák, tak doufám, že můj make-up bude v pohodě a na denním světle, ale jinak teda takhle jsem se do Prahy nalíčila úplně jednoduše. Použila jsem dneska tady ty oční stíny Natasha Denona a jenom tady ten světlunkej a tady ten světle hnědej do koutku vnějšího a ještě vlastně tělovej, matnej, ten tam není. Ještě si pak dám rtěnku, ještě teprve jdu snídat. Ale chtěla jsem vás tady tak po ránu pozdravit, nevím, jak budu mít čas, i když mám tam čas, když přijedu jako na vlak do Olomouce, tak tam mám čas, takže tam se k vám potom můžu přihlásit. A balím si teďka tady batoh, nějaký věci, co si se uberu, ještě si budu muset stavit do studia pro stativ na mobil, abych ho měla třeba kam postavit, že jo. A měla to, jak natočit ty různé záběry. No, držte mi palce, jsem malinko nervózní, cestovní horečka je malinko, ale ve výsledku nic nejde, že jo. Takže jediný co, tak paní z agentury malinko popletla termín, protože jsem jí napsala, že do Prahy přijedu po 11. hodině, 11.07, což může být i o 11:15. A ona tu první session v tom Meku, kde mě teda asi mají líčit nebo to, tak domluvila na 11, že? Takže to poněkud nevychází, takže teďka čekám jako zprávu, jako co bude teda, v kolik nebo co, protože nemám žádnou zprávu. Psala jsem ještě večer, jestli to teda platí, jestli tam vůbec mám jezdit. Protože jako jet jenom tak na výlet do Prahy se jako úplně nepotřebuju, jako, protože to prvé to stojí peníze, ale za druhé hlavně ten čas, jo, celý den zabitej, jako jo, 5 hodin ve vlaku a v autě. Takže jako doufám, že se ozve, že to bude v pohodě. No a pak vám samozřejmě ukážu průběh, cestu, všechny možné věci a hlavně si pak ukážem, co jsem třeba dostala, že jo, v Tobovi Brownu. Nevím, jestli v Meku něco dostanu, ale chci si tam koupit určitě asi nějakou rtěnku. Ty ikonické rtěnky, které já jsem nikdy neskoušela. Takže to asi plánuju minimálně teda v tom Meku si koupit rtěnku a uvidíme, víte, jak to je, když ženská přijde jako do kosmetiky tam někdy. Je to jako zbláznění. No, tak uvidíme, jaké lákadla tam na mě budou čekat. Já už se jdu nasnídat, i když chci udělat svačinku a vyrazíme do školy a potom se zase asi pravděpodobně přihlásím podle času. Jsem tady na parkovišti v Olomouci. Jsem naťapaná, bolí mě nohy. Tady je blbý světlo, ale jsem taková více nalíčená, ale vypadá to moc hezky. Každé tady půjdu pod zářivku. No však jste to viděli, ale takhle je teda na umělým světle. Jenom teda už nemám rtěnku. To jsem si doplnila leskem. Takže se dám do auta, fičím domů za rodinkou a zítra asi pravděpodobně vám ukážu, co jsem dostala Bobby Brownovi. Jsou to jejich ikonické produkty, jedna novinka a z Meku budu mít taky, asi pravděpodobně doufám, bylo nám slíbeno, že nám budou produkty domů, takže z toho mám mega radost, myslím si, že se to vydařilo, měla jsem z toho sice nervy, ale úplně zbytečně. Ještě jsem tam potkala kolegyňku, takže moc zdravím Johanku, jestli mě sleduje, můžete ji sledovat na Instagramu, TikToku. Johanku, taky takovou jako beauty blogerku, moje kolegyně. A tak jsme pokecali, ještě jsme si dali tam bagetu. No, tak mám radost, že to mám úspěšně za sebou. Ještě jsem ještě koupila dáreček. A
Bylo to fajn, ale bolí mě nohy, protože jsem dost se nachodila. Když jsem mohla, šla jsem pěšky. Ne, nejezdila jsem metrem jenom jednou, protože to už by bylo moc daleko. Už se zakoktávám, takže jdu do auta a zítra se asi přihlásím. Ahoj zlatá, krásné ráno. Ježiš, vypadám zase krásně. Já vždycky vypadám, co? Mastný vlasy. Kráska největší, ty vole. Třebu si umít hlavu nutně. Krásné ránko, hlásím se k vám zase po nějaké době. Po Praze v podstatě, nebo od Prahy. A akorát tady stříhám video další pro vás líčení se Sephorou, s těma novinkama, s High-End. A točila jsem ho dvakrát, protože jednou jsem to točila doma. Zjistila jsem, že je to špatně natočený, na špatný režim na kameře. A byla jsem tam úplně takhle jakože pomalá. A mělo to snad 2 hodiny to video, jakože 2 hodiny, protože to bylo ve špatném režimu. Takže jsem musela druhý den jet znovu do studia, všechno natočit znovu. V podstatě vlastně ne, to byly spotřebované produkty, asi Sephora byla v pohodě, ale zase tam blikalo světlo, no já jsem to myslím někde už zmiňovala. Takže super, super, dvakrát stejná práce, teď už to vypadá dobře, to líčení s tou Sephorou, asi to tak mělo být. Takže já teďka jdu stříhat zase pro vás video na víkendíček. Ani skincare mám za sebou, ale měla bych se třeba trošku nalíčit. No a já jsem vám ještě vlastně neukázala, co jsem si dovezla, takže to vám ukážu, co jsem si dovezla z Prahy. Přišel mi tady ještě další balíček od Liren, mají nový věci na protipigmentovým skvrnám, takže ten balíček si tady taky můžu ukázat. Leden se roztrhl, co se týče spoluprací, protože mám ještě tady balíček od Veledy, budu testovat nějaký produkty a jsem na ně velmi zvědavá. A velká horká novinka, tu už jsem ale zmiňovala v minulém vlogu, kdo ještě nejste, nevíte o tom, nebo jste se na vlog nedívali, tak Hero Hero spouštím nově, tam nové video a samozřejmě budou přibývat další o diagnostice pleti, což je velmi důležitý, jak z hlediska pro ty z vás, který třeba se věnujete kosmetice, a nebo pro ty z vás, který jste zákaznice a chcete mít jistotu, že když vám někdo doporučuje nějaký produkty na míru, tak by se vás měl vyptat na základní informace a abyste věděli, na který. Jo? Protože bez těchto otázek si myslím, že ten člověk není schopen vám dobře určit ty produkty na míru. Takže si myslím, že velmi důležitý video. A ještě vám tady vlastně mám nachystaný sestříhat jenom takový kratší video, já nevím, kolem 10 minut, moji aktuální rutinu, raní, ještě musím natočit večerní a tu vám taky dám na Hero Hero, takže teď tam budou přibývat takovýto videjka různý, recenze a péče o pleť, ale i nějaký právě i konkrétní návody na líčení. A tak, prostě jsem se tak rozhodla, takže budu ráda, když se ke mně přidáte na Hero Hero a chystám tam pro vás obrovskou soutěž, poskládám nějaký mega balíček kosmetický, který právě bude pro všechny mé Hero Hero podporovatele, nebo jak to říct, ale rozumíme si. Takže já jdu makat, jdu stříhat, mám tady práce jako na kostele. Včera jsme měli vysvědčení, první Eliška měla vysvědčení, má samé jedničky, ale dneska mi řekla ráno chudák, že od vysvědčení už bude teďka toho bude takový těžší, protože už teďka budou dostávat i horší známky než jedničky. No, takže jsem na to velice zvědavá a docela mě zajímá váš názor, co se týče známek, protože určitě tady budou 2 tábory. Někdo známky hrozně hrotí a řeší, jaký známky děti donesou ze školy, jestli to je 3, tak už je to špatný a hůř samozřejmě, 3 a hůř. Já vůbec tohle řešit nechci, pokud nebude propadat, tak to jako řešit nebudu. Samozřejmě je potřeba se učit připravovat a tak dále. Nicméně určitě nejsem ten typ, který by na tom stavěl, že musí mít 1, 2, jinak je to špatný a snižovat tím sebevědomí, sebehodnotu a úplně to dítě zabít, ubít. Takže tohle není můj směr, ale toť jako jsem já a vím, že tady budou některé z vás nebo spoustu z vás, kteří to zase naopak jako hrotíte, ale za mě je to problém v rodiči, řekněme, pokud to dítě samozřejmě se lajdá, jo, a dělá schválně, že se neučí a tak dále, prostě prdí na to, tak to je jako ještě věc jako jedna, jo. Ale pokud se nějakým způsobem připravuje, zvládá to, jo, je prostě průměrný, protože jsou děti, které jsou nadprůměrný a budou vždycky prostě chytřejší než jiný děti, tak to prostě je, to je realita a nemá smysl ty děti za to jako ubíjet a řvát na ně, dávat jim tresty za to, že dostali třeba 3 nebo něco, mně to přijde úplně uvalený. No, takže to vůbec a
jsem zvědavá, jak to teďka bude, no. Trošku potřebuje takovej bič nad sebou, protože ona je takovej lajdák, nebo má sklony k tomu, jako že jí to je šumák, jo. Ona je takový jako spíš, mně přijde v tomto flegmatik, jo. Však já to nějak napíšu, že jo. Psaní to je naše velká výzva, ale už je to malinko lepší. Doma to napíše dobře, jakože fajn, celkem dobrý, jako úprava, písma a tak. A když píše něco ve škole, tak to vždycky hledíme, co tam jako udělala. Nevím, jestli tam jsou jako rychlí na ty děti, nebo jako čím to je, že tam jako nestíhá. Samotnou bych mě to zajímalo a chtěla bych tam mít skrytou kameru, abych jako zjistila, co se tam vlastně děje. Možná i tam někde něco připevním na pozdro. Nějakou štěnici. No nevím, no. A zase je nachlazená mimochodem, jo, tak čekám, co z toho se vyleze. Ještě musím dneska do lékárny koupit nějaké věci a koupím zase asi oscilokoxínu, protože nám došlo a potřebuju, aby se mi nadopovala, aby se jí to nerozjelo, ta rýma. Proto bude určitě výrovýho původu, protože to všude lítá, že jo, v té škole 100%. No, takže uvidíme, jdu pokračovat v práci, zatím se mějte a já se zase přihlásím. Ještě si spolu rozbalíme ty balíčky a mohla bych s váma vyzkoušet nějaké novinky, co jsem si koupila v drogérii, takže mrkneme na to spolu ještě za chvilku. Jdeme se spolu nalíčit a ukážu vám, co jsem si teda dovezla z té Prahy. Tady už to mám nachystaný. Bobby Brown. Kdo znáte značku Bobby Brown? Schválně mi dejte vědět. Máme tam uvnitř takovej to letáček, nějaký informační. Dostala jsem tam novinku v prvé řadě, ale k tomu i ty další produkty už stávající. A je to Vitamin Enrich Smoothing Serum, se to jmenuje. Takové to krásné krabičce. Vyhlazující sérum a takhle to vypadá uvnitř. Vy můžete znát z videí od různých beauty blogerek a podobně právě vyhlazující bázy. To je tahle ta, to je taková klasika, Vitamin Enriched Face Base, krém obohacený o vitamíny pro všechny typy pleti, je tam bambucké máslo, dodává hydrataci, zjemňuje pokožku, má tam vitamin A pro minimalizaci vrásek a linek, vitamin C, vitamin E, jsou antioxidanty, chrání před volnými radikály a na toto jsem se hodně těšila, takže toto vypadá takto. Myslím si, že to už jste určitě někde mohli vidět. Já jsem obrovsky vděčná, že to můžu vyzkoušet a testovat. No a sérum je takový klasický, že jo, s pumpičkou. Sérum máme vodové konzistence, takže si ho takhle můžeme krásně... Ježíš, to tak krásně voní. Oni mi, když mi dali tam čuchnout, vlastně jsem byla na prodejně v Praze, a v Bobby Brownu si to přímo vyzvednout. A když jsem to otevřela a dali mi to vlastně vyzkoušet na ruku, tak jsem úplně tou vůní byla omámená. Hrozně příjemná, taková citrusová fresh vůně. Fakt je to příjemný, strašně moc. No a ta báze, neboť je to krém, tak je takový hutný, našlehaný krémíček. No a teď jako přemýšlím, co si teďka dáme, protože pozor, to není všechno. Ještě tam mám Bobby Brown oční krém. Oční krém obohacený vitamíny pro všechny typy pleti, minimalizuje linky, vrásky, má taky C-čko, E-čko, antioxidanty. Výborný podklad pro bezchybnou aplikaci make-upu. Takže vy to můžete použít jako podklad pod make-up, tyhle ty báze, a nebo jako skincare. Všechno v jednom, all in one, primer a moisturizer, takže hydratační krém. Tohleto sérum se primárně aplikuje přes noc, jo? Takže tohleto je vytvořené proto, abyste si aplikovali na noc a posiluje se vám pleť, sjednocuje a potom budete mít krásnou pleť ráno, kdy můžete použít právě tyhlety další produkty z této řady. Takže sérum já si nechám na večer, kde mám tu krabičku. A půjdeme si dát podkladovku, protože už mám ranní skincare chviličku za sebou, takže do toho jdu takhle krásně rejpnout. Vůbec nevím kolik, jo, ještě jsem to nikdy nepoužívala. Mám tady zrcátko takhle, chytře, ale co jsem si tak zkoušela na ruku, tak to bylo fakt jako velmi příjemný, ta konzistence. Ono to vypadá jako hutný krém.
ale jako podkladovka to určitě hutný nebude, no. Je to fakt takový hrozně příjemný. Ale hlavně ta vůně, jako nemůžu normálně říct, že bych něco podobného. No, takže máme nanesený primer. Fakt, ta vůně je dokonalá, úplně vás to nakopne, ty citrusy v tom. No ale ještě, dostala jsem tam vzoreček BBčka. Takže proč si ho neskusit? Půjdeme si ho spolu vyzkoušet, abyste viděli, jak to funguje. Odstín si myslím, že jsme jakž tak štrefili. Nabírá, nechci si to dát úplně pod nehet, což se mi stejně asi nepodaří. Uvidíme, jak tyhle ty dva produkty, když jsou vlastně od jedné značky, budou spolu fungovat a spolupracovat. Protože poprvé jsem to BBčko, já už jsem ho jednou zkoušela a nepoužila jsem tady tu bázi. A teď si to aspoň můžu zhodnotit. Takže si to takhle rozpracuju pěkně. Mám teda štětec, který jsem si teď teda oblíbila poslední dobou. Hrozně příjemný. To BBčko taky je takový příjemný. Fakt jako i ta vůně. Jinak je to štětec sosu. Kdo z toho ještě u mě neviděl. A je to v celé sadě. Já vám to zase pod video. Na diamondnails.cz máte i 10% slevu, když byste chtěli využít. A fakt se mi ty štětce líbí, musím říct. Tak zhodnoťte pleťovku. 100% se to perfektně na ten podklad aplikuje, to BBčko. Úplně to klouže, krásně se to vstřebává, nedělá to žádný fleky nebo něco. Jako fakt musím říct, že určitě s tou podkladovkou to funguje líp, než bez té podkladovky, to BBčko. Jo? A budu to určitě zkoušet s dalšíma věcma. Jsem zvědavá fakt na tu podkladovku, protože je opravdu vyhlášená po celém světě jako skvělý podklad. A speciálně si myslím pro suchou pleť bude naprosto skvělá. Nebo je naprosto skvělá. Krásný, jemný sjednocení, vidíte to tady na denním světle, úplně tak jako raw a hrozně příjemná věcička, nebo zatím všechny. Vzala jsem si tady ze studia, tady ten korektor, já si Multi Perfector, musím, nejsem úplně jistá teda tím odstínem, když se tak dívám, ale zkoušáme, je to jednička, pokud se nemýlím, ano, takže světlejší už není. Tvářenka Nout, nic novýho, odstín teda 03, Baked Blush, Oriental Pink, jenom to takhle tady přeběhnu trošku, dodám si barvičku, lehkou, ale ta pleťovka, zatím velmi, velmi příjemná. Trošku bronzru od Debory Milano, krásnej, 01, pro mě optimální odstín, ještě to tady trošku podpořím. Ale ani ne tak tváře, jako spíš potřebuji podpořit, zúžit opticky nos, zmenšit. Případně takhle do těch kontur můžeme hodit. Že si rychle fixnu obočí, mám tady, stále testuju. Anastasia Beverly Hills, novinka, že si to tady zafixnu, že bych si zase to obočí nabarvila. Vezmu si Natasha Denona paletku, to ode mě už znáte z videa, kdy jsme si spolu testovali tuhle tu krásku a hodím si krásnej tady tento střední hmatný stín. Takhle na celý víčko. Teď si to tady rozmazávám a i takhle do ohybu. Jenom to tady takhle pěkně zvýrazním a já jsem si právě, protože teď to video stříhám zrovna, jo, než pojedu ještě teď pro Elišku, takže jsem si říkala, že vám tady natočím nějaký rychlý líčendo a ukážu ty produkty. No a při tom stříhání jsem tam vykládala, že by tento odstínní stín, a jmenuje se Vega, si myslím, že bude vypadat dobře na celým očním víčku, prostě jenom jeden oční stín, tak jak ode mě znáte z různých videí. A jsem rozmazaná, nebo se mi to zdá? Přesně proto mě to motivovalo, že se jdu namalovat. A bych vám to ukázala rovnou v praxi, že bude opravdu za mě určitě vypadat moc hezky. V troubě se mi dělá losos s hranolkama, s bramborama, jako s domácíma hranolkama, protože Eliška dneska nemá oběd ve škole a tak jsem vymyslela takovou rychlovku, no. Takže takhle si myslím, že právě vypadá moc hezky ten stín, jenom ho takhle prostě vystrácet. Šup, šup, rychlovka, dá se řasenka a můžeme vyrazit. Ale mě to nedá a já si ťupnu do té nejtmavší z této paletky, ale tuškovým štětcem a jenom si zvýrazním linii řas.
A nevím, jestli jsme tady spolu zkoušeli tuhletu řasenku. Taky jednu dobu takový velký hype na Instagramu a všude možně. Maybelline Cereal The Falsies má takový jako klasický tvar kartáčku, řekla bych až, ale je gumovej. A já jsem ho teda zkoušela tu řasenku asi jenom jednou, takže si ji teďka chci trošku oživit. Já jsem tak ráda, že se mi spravili ty moje řasy, protože jsem je měla fakt dost vypelichaný jednu dobu. V tom prosinci, myslím, to bylo. Že už mi to krásně dorůstá. A že už se to obnovuje. Samozřejmě jsem nažhavila svoji krásnou výživu na řasy, kterou tady už ode mě znáte opěvovanou, že jo, Sinuel. Ale i tak mi chodí dotazy, co používám na řasy. Takže je to výživa na řasy Sinuel. Máte tam ode mě slevičku i 10% dolů, takže nezapomeňte, když tak použít. Ale dobrá řasenka, dívejte se na ten efekt. Tady ten konec mám zase kýzí krečí, jako, ale jinak dělá moc hezký efekt. Jsem překvapen, uvidíme, jak se bude obtiskovat nebo nebude. Jdu zkusit jeden trend, který teď frčí světem, a to je tmavě hnědá kontura. A velmi světlá nutrtěnka do středu, nebo korektor. Mám tady, protože ještě jsme si to tady spolu vůbec neskoušeli, tuhletu konturku od Beriem v odstínu Chocolate. Já se obávám, že mi to nebude slyšet vůbec, jo. Ale, dívejte se. Ale zajímá mě to, takže si to jdem zkusit. Ale ta konturka je brutální, jo. Úplně krémová. Já vám nevím, ale... Já vůbec nemám pocit, že by mi takový barvy slušely. A vím, že mi ani tato barva nesluší. Je to teda Debora Milano. Odstín 30. Ta je jejich nová nutka. A ještě by mohla být i světlejší. No. Myslím si, že pro ten účel, pro ten trend, tak tohleto je teďka trend. CCA, jo, plus minus autobus. Mně se to teda jako na mě vůbec nelíbí. Já bych potřeba za mě ještě světlejší tu konturku malinko. Nevím, co na tento trend říkáte vy, jak se vám to líbí, jak to na vás působí. Samozřejmě to opticky zvětší rty, to jako stoprocentně. Ale no jsem zvědavá, co mi na to řeknete. Protože sama o sobě ta rtěnka je na mě světlá, jo, to vím. Ale s nějakou malinko možná jinou konturkou, kterou jsem teďka měla právě na video zlíčení ze Sephora, v minulém líčícím videu, tak ta si myslím, že by k tomu mohla být fajn. Jdu si ještě tady vyčárkovat obočí fixem. Klasika Beriem. Takže takhle nám to dopadlo, líčendo. Napište mi 100%, co si říkáte, nebo myslíte o tomto trendu. Není to špatný, neříkám, že to je špatný, ale já se v tmavých rtěnkách úplně necítím, v takových tmavých rtech. Mně přijde, že mi to dělá starší, takovou prostě ne fresh. Nepůsobí to na mě fresh. Ale už jsou určitě příležitosti, na které se to bude hodit. Já už musím frčet pro Elišku, takže prozatím se s vámi loučím a já věřím, že ještě se přihlásím s těma dalšíma balíčkama, který vám musím ukázat. Právě jsem zapla foťák a zjistila jsem, že ho mám celý dobu zapnutý. Ono tam je sice jako spaní, že jo? Ono to spínká. Ale jsem prostě blázen. V šuplíku chudáček zapnutý byl a vybíjí se. No, nevadí. Ale co já vám tady chci konečně ukázat, tak jsou ty balíčky. Takže jdeme si udělat unboxing. Tak, já jsem si tady sedla do jiné pozice, aby vás to taky se mnou bavilo, že jo? Když jsem si to tady takhle vytáhla, jako první mi přišel balíček od Veledy, kde mi přišly teda 3 produktíky. Budu je zatím testovat a potom vám řeknu na základě toho, jak se mi to líbí. Jestli dobrý nebo ne. Ale jsou tam 3 produkty. Teď se dívám. Ultra Light Dry Oil. Takže takový dvoufázový olejček. Dívejte se, jak se to tam... Hemží, to je dobrý, to se mi líbí, ale na co to máme, na co to máme? Dvousložkový suchý olej v sobě spojuje lehkost hydratační mlhy s výživou rostlinných olejů. Pro hydratovanou hebkou pokožku, nelepivý, nemastný, multifunkční pro tělo i pleť. 88% více hydratace, dodává intenzivní výživu. Pleť je okamžitě zjemněná, OK, takže jdem to zkusit. Se teda bojím, že to bude mastit oblečení, že jo, když si to takhle jako na sebe člověk dá. Masný to je, jako nevím, já tady moc tyhle věci jako ne to. Kažte.
Myslím si, že to bude lepší večer třeba. Když potřebujete ještě promastit pokožku třeba, nebo v podstatě i jako ráno, ale nedávejte si to pod SPF, nedávejte to na SPF, protože olejček SPFko, nebo všechno masný o SPFko jakoby narušuje, takže pozor na to. Ale vypadá to velmi zajímavě, je to lehoučký, to je pravda, nějak to nezatěžuje, je to jednoduchý na použití. Ještě by to bylo fajn možná i na vlhkou pleť stříkat, takže otestuju. Občas se mi stane, že potřebuji jakoby doplnit tu olejovou mastnou složku, že třeba jsem jako víc vysušená, potřebuji tu hydrataci v té pleti víc uzavřít a tohle to by mohlo být fajn. Co jsme ale s Eliškou už otestovali a je super, tak je tohleto. Je to tedy jejich Lip Balm Skin Food, hned si to dám, Lip Butter. Hrozně příjemný je i ten aplikátor, jak je tady v té kuličce, řekněme, že si tím tak pěkně hladíte ty rty a je to hrozně příjemný i ta aplikace. Takže tohle se mi velmi, velmi líbí, tohle jako je skvělý. No a pak tady máme tohleto Skin Food, tradiční univerzální krém, intenzivně pečuje o pokožku již více než 90 let. Jsou dvě verze, tohleto já mám teda tu hutnější, já jsem to zkoušela zatím jenom na ruku a je to fakt brutálně jako hutný, je to pro velmi suchou, takovou jako hrubou pokožku, což já nejsem ten typ, takže si úplně nejsem jistá, jestli mi poslali vhodnej variantu, že spíš mi měli teda poslat tu jemnější, ovšem nevím, jestli ta jemnější varianta, ta odlehčená, ta light, je také doporučována tady Makeup Institute Prague. Otázkou je. Samozřejmě chápu, že když jsou vizážistky líčí, holky, který, nebo ženy, které třeba se o tu pleť často nestarají dostatečně, jsou třeba dehydrovaný, tak tohleto pod ten make-up udělá velkou službu, udělá to asi takovou jako bariéru na té pleti a ten make-up potom vypadá hezky, nejsou vidět šupinky a tak podobně. Takže zrovna tak si myslím, že by nějak mohl fungovat přesně tenhle ten podklad, ale to bychom si vyzkoušeli asi potom zvlášť na video. Pak mi přišel balíček s novou řadou skincare Liren, takhle vlastně to tam je všechno vypsané, vidíte, že těch produktů je hodně, je to kompletní řada. Máme tam micipienu, máme tam sérum, oční krém, bíbíčka ve dvou odstínech, denní krém a noční krém. Takže takhle to vypadá, ty obaly, tohle to jsou krémy, noční a denní. Já se vám přiznám, že já nejsem úplně člověk, který by až tak bojoval s pigmentacemi, mám teda malinko natrté, to už mám strašně dlouho, v létě teda mi to vyleze samozřejmě. Je fakt, že co už opravdu pravidelně používám SPF-ko, tak se mi to ztratilo, takže opravdu holky, co řešíte pigmentace, SPF-ko každý den musí být pro vás denní chleba, protože to je taková ta prevence. Pak jsou tam teda takhle ty BBčka, to vypadá takto, takový klasický. A ty mají právě SPF 50, to jsou krémíky, co se mi jako líbí, nebo co mě tam jako zaujalo z toho všeho. To si spolu určitě otestujeme, jaký to je, protože to moc ráda vyzkouším. Tam si myslím, že nebudou nějaký jako extra aktivní látky. Spíš je tam teda širokospektrální SPF 50. Zajišťuje viditelné sjednocení pleti, skrývá nedokonalosti, poskytuje ochranu před hyperpigmentacemi. Že to je spíš fakt jako opravdu kombinace lehce krycího podkladového krému a UV filtru, jo, takže tohle to je fajn, že tam nejsou nějaký drastický, vybělující vozovka, vybělující aktivní látky. No a ten zbytek, blbec, jsem si odnesla, já jsem to dala do soutěže pro vás na Hero Hero, takže chystám obrovskou soutěž, tady vám dám fotku na svém Hero Hero o obrovský mega balíček, nejenom kosmetických produktů, jedno je tam i oblečení, a říkala jsem si, že vás takhle jako odměním, ty, kteří mě opravdu chcete podpořit, takže můžete tam nakouknout, můžete mrknout, pokud si chcete zasoutěžit, přidejte se jako můj hero, ke mně na Hero Hero a můžete si zasoutěžit o ten obrovský balík. A jinak tam teda jsou ještě potom, je tam samozřejmě sérum, to je potřeba, s 10% komplexem kyselin, tam jsem se dívala, že a ještě je tam C-čko, a ty kyseliny tam byla mandlová, tuším, a teď si nejsem tou druhou jistá. Pak je tam micipěna, to já třeba absolutně jako nemám ráda micipěny, přijde mi to
prostě vysušující a kor na mou pleť, takže to vůbec nic pro mě. A v té pěně teda je i už niacinamid a vitamin C, což mi přijde trošku jako zbytečný v mycím produktu. Pak je tam tedy ještě nějaký oční krém a co tam ještě, to je všechno. Jo, takže kdybyste chtěli mrknout, Liren má teda takhle novou řadu. A ještě mi přišel tady jeden balíček a vlasové péče, protože mi napsali z Framesi, nevím, jestli znáte profesionální značku Framesi, a napsali mi, jestli bych nechtěla s nima spolupracovat, že by mi poslali prostě přímo na mé vlasy nějakou sestavu produktů a když budu spokojená, že bychom mohli navázat jako nějakou tu spolupráci, takže zatím zase jsem ve fázi tak, jak u Veledy v testování. Pokud budu spokojená, pokud se mi to bude líbit, tak teprve teda jako řeknu si OK. Takže není to žádný, že bych něco dostala, ani se neměla čas na recenzi a hned bych to jako vám tady o tom říkala, je to super, tohle já prostě nedělám. Jo? A mám tady toho fakt jako hodně. Jediný, co mám jako z mycí kosmetiky, jako na umývání, mám kondicionér. To se právě nejsem jistá, jestli mi nezapomněli dát šampon. Musím se podívat do e-mailu, protože je to takový zvláštní. A je to nějaká řada Sublims Oil, která by teda měla hydratovat vlasy, co jsem tak pochopila. Kondicionér je tedy hydratační. Má dodat vlasům lesk. Z té řady Sublim právě, nebo Sublims, tam mám ještě takhle nějaký koncentrovaný, jak vidíte, séra, intenzivní hydratační sérum, kyselina hyaluronová, mučenkový a merunkový olej, rostlinné komplexy, revitalizuje vlasové vlákno. A ještě z té řady tady mám tohleto a to je olejíček, hydratační vlasový olej, který se teda bude aplikovat samozřejmě pravděpodobně jak. Takže buď to použijete teda při mytí, a nebo to použijete právě po umytí na antifriz efekt, to znamená na vlnitý vlasy. Příjemně to voní. Jinak já už značku Framesi znám opravdu velmi dlouho, tak jakože dlouho. Já jsem dřív vlastně, když jsem měla kosmetický salon, tak jsem tam pracovala s kosmetikou kdysi dávno. Alisa Beauty, ještě dřív předtím pracovali oni, nebo měli výhradní dovoz, myslím, značky italské Bioline, profesionální kosmetiky samozřejmě beru teď. A oni jsou spojení a mají i právě Framesi vlasovou kosmetiku, což teda jsou také Italové. A proto už znám tu značku, už jsem od nich měla spoustu věcí v minulosti a teďka mě teda oslovili, jestli bych něco nechtěla vyzkoušet. Tak jsem si říkala, proč ne, značku znám, vím, že ty produkty mají fajn. A další tady máme Scalp Detox Essence. To už znám, takový podobný produkt mám doma. I teďka od Medavity. Já si myslím, že to jste tady u mě taky viděli v nějakém vlogu dřív, už je to delší dobu. A je to tedy detoxikace citlivé ochablé zatížené vlasové pokožky, odstraňuje nečistoty, chrání vlasovou pokožku před škodlivými látkami. A je to právě před mytím. Takže před mytím si tohle nanesete, proto je tam i tady ten aplikátor, abyste si to tak pěkně mohli naníst. Necháte to podle mě působit několik minut, ano. Masírujete pokožku hlavy, můžete i takovým tím gumovým kartáčem, ten tady mám. Potom opláchněte vlastně už normálně, tak jak se, že jo, šampon, kondicionér atd. Takže je to čistíč vlastně, detoxikační, čistící, takový jako peelingový efekt na pokožku hlavy, což mi přijde, že to jde čím dál víc dopředu, tady tohleto. A já s té Medavity to mám právě celou takovou sérii a pak je to známý také, ježiš, teď mi vypadl ten název, hloubkové čištění vlasů, jednoduše, a jsou proto jak šampony, tak nějaký intenzivnější kury, dělají to i kadeřníci právě a mám doma i ten šampon právě z této řady, tady vám to napíšu, protože se nejsem za boha si schopná vzpomenout. A pak tady mám, toto jsou nějaký ještě na styling, pak tady mám nějaký dva sprejky, zase takhle z té řady Sublims, tento, to je hydratační emulze ve spreji pro hydratované vlasy s okamžitým účinkem. Používáme na ručníkem vysušené vlasy a rozprostřeme hřebenem, takže to je po umytí. A tohle to je regenerační, ne, na podporu růstu a posílení vlasů, takže to se stříká asi pravděpodobně ano, na vlasovou pokožku, na vlasy, na aktivaci růstu vlasů.
Tady ta řada Sublims mi přijde až taková parfémová, jakože typ vůně. No a pak tady mám poslední dva produktíky a to už jsou stylingové věci. Na ty jsem teda zvědavá velmi extrémně, i když teď už se zdá, že jsem objevila svoji dobrou konstelaci pro produktů, nebo jak to říct, protože jako je to náročný na svoje vlny, na svůj typ vlnitých vlasů, jakou máme vlastně tu, jestli máme nízkoporezní vlasy, vysokoporezní vlasy, fakt jako každý ten vlas bude chtít úplně něco jiného, takže je to docela alchymie, jako jo, ta Carly Girl metoda, což jako nevím, jestli tohle úplně se hodí na Carly Girl metodu, ale uvidíme. A je to tedy nějaký hydratační krém na modelací vlnu. A já mám ráda krémy, takže tohle si myslím, že by nemuselo být vůbec špatný. Jsem jako zvědavá, dává se do vlhký vlny, oplachuje se, vysušíme difuzérem. Chraňte před dětmi, je tam napsaný, no to mě pobavilo. No a toto je nějaký spray pro rozáření vlasů. Mají tam teda víc těch produktů, mají tam i právě jakoby pěny, což mě štve, že mi nedali, protože zrovna pěna by mě docela zajímala. Strukturační objemová pěna, jo, to by mě, takhle jsem k tomu dostala letáček, tady to první, to by mě docela zajímalo. Ale já mám zatím zmedavitý jako jakoby pěnový tužidlo a musím říct, že to mi celkem vyhovuje, jo, to je jako fajn a právě ještě v kombinaci, když to s pevným gelem, tak jsem našla asi dobrou kombinaci, že to vypadá hezky a viděli jste to buď ve videu, co bude, nebo nebude, prostě líčení s Primarkem a tam se mi ty vlny fakt jako líbily. No a tohle to je tedy spray pro rozáření, to voní jak parfém, ale ten krém si myslím, že by mohl být fajn. Mě tady ty krémy docela jako sednou, ovšem uvidíme, jestli to nebude moc hutný, protože tady je bambucké máslo ve složení, což se trošku bojím, aby to nebylo hutňák. Já mám jemňoučký vlasy, já nemám takový ty hodně suchý, jak moje Eliška, když tak to budu používat na Elišce, kdyby mi to nesedlo. Ale my jsme domluveni, když mi něco nesedne, samozřejmě není problém, jo, budeme v kontaktu a tak, takže není nic proti ničemu, protože každému nemůže sednout 100% všechny produkty, to prostě podle mě ani nikdy nejde toho dosáhnout. Vždycky každému bude sedět úplně něco jiného a někomu to bude sedět, někomu ne, to je přirozený. Takže to byl takový rychlej unboxing mých teďka posledních nějakých aktuálních balíčků. Doufám, že jsem na nic nezapomněla. Bobby Brown jsem vám tady ukázala, od Maců zatím nic nepřišlo. Tak doufám, že na mě nezapomněli, nebo na nás. Musím napsat Johance, jestli už něco přišlo. A tohle to je všechno v dnešním vlogu. Já doufám, že vás bavil, že jsme si zase tak pokecali, že jste se třeba dozvěděli nějaký zajímavý tipy, ať už na produkty, nebo já nevím, třeba něco o péči, o pleť, nebo líčendo. Jako vždycky já prostě melu, takže doufám, že vás to baví, snad doufám. A loučím se s váma, jedu za chviličku pro Elišku do školy, dneska nemá oběd, takže jedu poněkud dříve. Kolik máme time? Akorát zase opět to dotočím a pojedu, protože za 7 minut končí hodina a nemá oběd, takže tam musím být jako s předstihem než normálně. Tak se s váma loučím, děkuju vám, připomínám like na video samozřejmě, pokud se vám líbilo, můžete odebírat můj kanál, pokud mě chcete sledovat i nadále a nechcete, aby vám unikla další super čuper videa. A já se na vás budu těšit příště, mějte se krásně, ahoj! Thank you.